Dneska jsme se sešli k příležitosti oslav 650 let obce Čepí. Od první písemné zmínky od roku 1375 až do letošního roku. Při té příležitosti jsme pokřtili knihu o historii, kterou napsal náš rodák a historik profesor Martin Čapský. Ta kniha je v podstatě dovedená od pravěku až do konce 17. století. A časový rozsah té knihy je vlastně dán velmi výrazným předělem v dějinách obce, kdy na konci 17. století koupila vrchnost v Pardubicích, respektive stala se součástí pardubického komorního panství. A tím nastala vlastně éra takových zásadních změn. Potom do budoucnosti obce byly stavěny nové budovy, respektive ta obec byla připravována na jiný způsob fungování, než tomu bylo vlastně do té doby, do konce 17. století. Impuls byl ten, že se blížilo výročí obce, protože nejstarší zmínka je k roku 1375 a shodou okolností jsme se na to téma bavili s paní starostkou poté, co jsem měl před lety přednášku o dějinách obce v době 17. století a vzbudila velký zájem, tak jsme se bavili, že by při nějaké příležitosti bylo možné věnovat čas tomuto projektu a nakonec vlastně i díky podpoře obecního zastupitelstva se podařilo ten projekt dotáhnout do té podoby, v jaké je. No a transformátor ten šel dolů někdy v 73. nebo 5. No to je původní a tadyhle to je Valentovo, tadyhle bydleli potom Kudláčkovi. No, jsem si koupil knihy zrovna dvě. Jednu si chci založit a tu druhou pečlivě přečíst. Narodil jsem se tady z Čepí. Moji předkové podle kroniky z Čepí jsou tady někdy od roku 1700, takže mám tady k tomu trvalý vztah. Jsme tady spokojení. Taky jsme zároveň pokřtili nový znak obce, takže ze 3 ryb se mění na čápa. Nový znak vlastně má v hlavním poli čápa, což bylo znamení dobřenských zdobřenic, které ovšem měli čápa v přirozených barvách na modrém poli. My jsme vycházeli jednak z tradice toho původního znaku obecního, kterého byla zvolena vlastně varianta červeno-stříbrná, jakoby národní barvy červeno-bílá. Čeká nás posvěcení nového obecního znaku a vlajky, symbolů, které nás budou reprezentovat i pro další generace. Požehnej všem, které spojuje toto znamení a tento prapor, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Amen. Proč vlastně mají obce prapory? Protože je to symbol, ke kterému se ty lidi hlásí. Že jsou na to hrdí. Hrdost je důležitá vlastnost v životě člověka. To není pýcha. Pýcha je špatnost, která vede k pádu. Ale hrdost je radost z toho, že jsem udělal něco dobrého. Takže proběhl i doprovodný program, přijel za námi náš oblíbený folklorní soubor Formani ze Slatiňan, takže zde zatančili, zaspívali, vzali lidi do kola. Formani jsou letní páni, když je pěkná cesta, oni se dej našej kroků, bičíkem si tleskaj, ať prší nebo ne, my přece jedeme a my si tu holku píva přece koupíme. Při dnešní příležitosti oslav 650 let od první zmínky o naší obci Čepí jsme se rozhodli ocenit ty, kteří celý život nezištně pracovali pro rozvoj a život v naší vesnici. Starostkou Čepí jsem teďka už druhé volební období. V podstatě je to takový vrchol vlastně mého působení tady v Čepí, kdy jsem vlastně velkou patriotkou odmala a stále vlastně pro Čepí jsme něco podnikali, dělali, organizovali. Takže teďka je to pro mě opravdu jako srdeční záležitost, že tady mohu i z pozice starosty něco ovlivnit a přispět k tomu rozvoji té obce. Starostka je tady výborná, tam musím říct, že tam má myšlenku, ta ví, co chce, tam má nějakou vizi z toho vesnici a ta vesnice jako neustále se skvítá a to se mi hrozně líbí. Před 9 lety jsem to koupil a teďka to momentálně jako spravuju. Ta vila je z roku 1909. Rodiny Hrubých, byli to statkáři, tady ale ti taky nejsou úplně prapůvodní. Všechno ve vnitřku jsme spravili, udělali jsme nové podlahy,
Snažíme se to všechno spravit tak, aby to vypadalo, tak to by vypadalo původně. Když jsem sem přišel, tak jsem se díval, že ta vesnice má 400 obyvatel, nemají tady ani školu, ani kostel, ani fotbalové hřiště, ale poznal jsem tady úžasné lidi, se kterými teďka už jsou kamarád, že jo, přátelé. Chvála Bohu, tady jako je teďka opravená hospoda, takže se tam vytváří to společenství, a což si myslím, že je hrozně důležité. Žije se tady pěkně, máme tady výbornou paní starostku, která srdcem žije pro Čepí, no. A de facto to tady tak všechno jako táhne, no. Tak jsou tady dobrý lidi, tak se mě tady líbí, no. Na tuto akci byli pozváni i naši družební přátelé z obcí Ujčov a přilehlých městských částí, jako je Horní Čepí, Dolní Čepí, Kovářov a Lískovec. Dále vlastně na přilehlé zahrádce probíhá malování dětí na obliči se tou růžou. Současně probíhají i prohlídky mateřské školy, kterou máme teďka po takové menší rekonstrukci. A probíhá sraz rodáků. Rodáci přijeli, jsme strašně rádi, že se dostavily i ty starší generace. Když je nějaká ta akce, tak jsem ráda, že mě starostka pozve. Ona je taková hodná, helejte, ona nás ještě naloží, když nemůžeme na nohy přiveze, odveze domů, v pohodě. 45, jak skončila válka, tak my jsme se odstěhovali do Krkonoš. To mě bylo 11 roků. A ve 20 jsem se vdala, vrátila jsem se sem a od té doby už jsem tady a už jsem se nikde nehnula a nehnu. No ale jsem ráda, že tady jsem mezi nima. Já jsem byla v Sokole, svaz žen jsme tady měli, hrálo se tady hodně divadlo, když jsme chodili do jezbory, do školy. Já jsem chodila ještě 2 roky dětem do školky číst pohádky. To vždycky říkali, pohádková babička přišla. Jsme hrdí na to, že jsme tady zrekonstruovali spolu se zastupiteli obecní dům, domečky, mateřskou školu, požární zbrojnici, že se tady vybudoval okruh pro turisty, zrekonstruovali se chodníky a další akce, takže obec prokoukla, snažíme se být spravedliví a ve všech částech obce nějakým způsobem přispět ke zlepšení a zvelebení. Připravit, boj. Máme tady ještě spoustu veřejných prostranství, do kterých bychom chtěli investovat. Záleží to samozřejmě taky na nějakých dotačních prostředcích. Pro nás je asi velmi významná revitalizace požární nádrže a nátoku k ní, protože jsme velký rybáři a rádi i v tom areálu, kde je požární nádrž, pořádáme různé akce, takže tam by si to velmi zasloužilo jako zvelebit. A pak jsou tady právě jiná veřejná prostranství, kde je potřeba udělat nové komunikace, zvelebit je vlastně podle nějakých studií, které i máme k dispozici a máme je připravené, takže už tu vizi máme. Už všechny lampy v parku svítí, varná sláva, za chvíli půjdeme spát. Později od 17 hodin jsme ještě slyšeli Evu a Hinka, kteří za námi přijeli zdaleka a naši rodáci si vyslechli jejich krásné šlágry. Je čas, jak dříve snívám, dál najednou máš svou moc a proto dál s tebou chci žít, já a noc. Jak rád procitávám, a probouzí pohádce. Mé srdce je zelené, to prázdné se zdá. Já bych byla ráda, aby se lidi měli rádi, aby drželi pospolu, aby byli opravdu hrdí na to, že jsou z Čepí a abych mohla být vždycky pyšná na to, že tady v Čepí jsou ty lidi skvělí, tak jako jsou dneska. Tam trošku ne, tak 3, 2, 1.